Takže děkuji za slovo, dámy a pánové. Dovoluji si poděkovat tady panu předsedovi Spinapu, doktoru Macákovi, že mi dal podruhé již šanci, abych tady něco pronesl, byť ta první přednáška byla v seriózním oblečení, dneska jsem to povedal méně seriózně, za to bych si myslím mluvil méně o chemii a spíš více o možnostech. Já bych začal vysvětlovat v podstatě ten šílený název, který tady máme, hybridní spectator ligandy pro stabilizaci nižších oxidačních stavů kovů hlavních skupin. Co to jsou, nebo co vlastně by bylo záměrem té naší práce? Té naší práce je v podstatě záměrem to, že my chceme použít velice levné kovy pro takové noblesní aplikace, jako je homogenní katalýza a tak podobně. A proto potřebujeme mít kovy, které jsou podstatně levnější než v současné době používané platina, paládium a v podstatě i nikl, zejména cín, vápník, hořčík a podobné kovy, které jsou navíc ještě biologicky aplikovatelné, a tyto kovy potřebujeme dostat v nižších oxidačních stavech do komplexů, protože ty vyšší oxidační stavy nebo standardní oxidační stavy, jako třeba vápník v oxidačním stavu 2+, tak ty komplexy aktivní pro ty zamýšlené aplikace nejsou. No a aby jsme získali tyto komplexy, tak musíme použít takzvané spectator ligandy. Jsou to v podstatě ligandy, které se nezúčastní té chemické přeměny a jenom v podstatě jako dekorují ten kov a udržují ho v tom oxidačním stavu, respektive v tom jakoby aktivačním napětí, a vidíte, že i takovýto ošklivý barák, který se odekoruje hodně jistými ligandy v tomto případě, tak je akceptovatelný. Ty spectator ligandy se rozdělují do několika skupin a v podstatě takové nejběžnější jsou ty dormant, takové ty obyčejné alkyly, aryly a cyklopentadieny, které v podstatě nic nedělají. Jsou neaktivní, neaktivují to kovové centrum, ani ho nepasují a v podstatě takové nijaké. Pak máme velmi objemné velké aryly a cyklopentadieny, ty už v podstatě zapříčinují na tom kovovém centru nějakou sterickou zábranu. Dalšími by mohly být inhibující nebo stabilizující, to jsou opravdu aryl hetero ligandy nebo CP ligandy z 5 metily, potažmo i třeba halogenidy, a ty v podstatě občas dokáží to, že ten sportovec nebo ten politik je takovým způsobem inhibován tím divákem, že nedokáže už v podstatě dělat žádnou chemii. No a my, co chceme používat, nebo co používáme, jsou takzvané aktivující spectator ligandy. To jsou zejména aminináty, guanidináty, karbény, a tyto ligandy v podstatě dokáží dát tolik elektronové hustoty na ten kov v oxidačním stavu nižší, než je normální, že v podstatě dojde k aktivaci toho kovového centra a dojde k určitému zvýšení aktivity, respektive reaktivity. To, co my používáme, jsou ještě v podstatě vylepšené ty ligandy, a to jsou hybridní ligandy, protože máme v těch spectator ligandech jakoby dvě centra, která většinou se jedná o například takovýto typ ligandů, který je buď to neutrální nebo monoanioidní a většinou dokáže chelatovat to kovové centrum nějakým způsobem, to znamená stericky ho zabránit, elektronicky, kineticky a tak dále. A v podstatě chceme tyhle ty ligandy použít pro kovy v nízkém oxidačním stavu, jak jsem ji říkal. Hlavně se jedná o velice levné, nepřechodné kovy a chceme je použít pro tzv. Lazy Dogs Activation koncept, který byl popsán Philem Powerem a Cameron Jonesem v nedávné době, a tento koncept chceme použít pro katalytické účely a tvorbu nových materiálů. Já bych si dovolil poděkovat jednak naší fakultě a jednak Grantové agentuře České republiky, že nás v tomto úsilí podporují, a samozřejmě
kdyby někdo měl zájem, tak můžeme o tomto tématu zavést širší debatu. Vidíte, že náš pan děkan je optimistický, ale pan profesor Matějů moc optimistický není. Takže děkuji za pozornost. Za krásnou prezentaci, teď to možná chvilka na pár dotazů. Chce se přímo zeptat teď. A možná můžeme směřovat ty dotazy potom až v té závěreční diskuzi. Já bych to přece neměl. Já nejsem Děkuji. moc dobrý organizační. Já taky ne. Co určuje, který z těch ligandů, to znamená, jestli to budou politici, sportovci nebo jásající do mladých lidí, jak se to rozděluje, nebo co určuje, jaký ligand bude ten typ ligandů? V podstatě ten typ ligandů pro ty naše věci, to znamená stabilizaci nízkých oxidačních stavů, je nejlepší. Jásající mladí lidé a podpora sportovců samozřejmě je vždycky sexy ve společnosti a toto jsou ligandy, které mají volné elektronové páry, množství volných elektronových párů, tvoří 6-7 členné kruhy stěnníkovy a dokážou je nejenom stabilizovat kineticky, ale i stericky. Takže pro konkrétně naší aplikaci nejlepší ligandy jsou ty v podstatě aktivující a samozřejmě ještě lepší je použít hybrid těch aktivujících ligandů. To znamená třeba nějaký aminoamid nebo karben, amín a podobně. Aby jsme tam opravdu těch volných elektronových párů nebo těch donovaných elektronů, nejenom sigma, ale i třeba pi donovaných elektronů je co možná nejvíce. Měl byl taky dotaz, byste měl úplně ideální příklad aktivujícího ligandu, který prostě dělá to, co má dělat, a pro vaši nejlepší představ, a čemu by to mohlo být dobrý? Ideální příklad aktivujícího ligandu je v podstatě nějaký takovýto ligand, který má karbenové centrum, které je zásobováno elektronovou hustotou takovým způsobem, že se nejedná o imidazolový typ, ale triazolový typ. A v této pozici je nějaký dusík nebo fosfor. A tyto ligandy v podstatě jsou schopny aktivovat nejenom přechodné kovy, jako je například rhodium, palladium a tak dále, které my samozřejmě zkoušíme testovat taky, aby jsme měli srovnání, jestli ty naše ligandy dokážou ještě něco víc, než co dokážou dělat ligandy standardní. A máme velké množství výsledků z katalýzy a v podstatě dokážeme dělat nějaké CC couplingy, to tady konec konců možná něco zazní od docenta Bureše, a my je dokážeme dělat například ve vodě při laboratorní teplotě během velice krátkých dob, a to jsou vlastně ty přechodné kovy. Co se týče těch nepřechodných kovů, tak dokážeme pomocí takových kovů, jako je například hořčík, jako je například cín, tak aktivovat tak lazy molekuly, jako je například etylén, vodík a tak dále, což jakoby bylo dříve takovým svatým grálem organolepové chemie, ale teď už se o to pár lidí pokouší, takže jestli to takhle stačí, tak... Jestli jsem dobře pochopil, je to hodně o syntéze na přípravě těch materiálů. Jaký používáte charakterizační metody? Máte pravdu, o syntéze to hodně. Když chcete připravit právě třeba takovýto ligand, tak vám to zabere tak minimálně 3 týdny práce usilovné, protože je tam poměrně dost chromatografií a tak, ale co se týče identifikace, tak v rostcích je pro nás hlavní metodikou nukleární magnetická spektroskopie, respektive elektronová paramagnetická rezonance. A samozřejmě, když chcete absolutní nebo totální strukturu učit, tak máme rentgenovou difrakci. Přímo u nás na katedře. Takže máme spousty struktur, ale většinou jsem kritizován za to, že v přednáškách mám hodně struktur, tak jsem tam žádný nedal. Člověk to vlastně ty naše reakce, to si zjistili, co tady jsou za možnosti, jestli internetu dal,
jste si zmiňovali, že budete kupovat modely, že to nejvyšší nebo... Ano, zrovna před čírem jsme se víceméně o tom dohadovali s kolegy, kteří tyto přístroje prodávají a v podstatě bude možno měřit nejenom roztoková spektra s velice dobrým rozlišením a s velice dobrou citlivostí. Citlivost oproti nynějším přístrojům by měla vzrůst až 3x, což je fascinující. A dále bude možno měřit i látky, které jsou v tuhém stavu. To znamená, že tam bude nějaká CP mass sonda a vypadá to velice, velice dobře, protože dříve tyto stroje byly tak nějak jako upozaděny oproti, nebo ty hybridní stroje, které mohly měřit i roztoky a tuhou fázi, byly upozaděny, ale s nynějším vývojem elektroniky a toho přístrojového vybavení, tak to vypadá velice dobře a to rozlišení i těch solid state spektr je velice dobré, takže tam se bude možnost měřit téměř cokoliv. To jde na fakultě v nějaké nejvyšší době? Plánuje se, že instalace by měla být v listopadu, protože od výběrového řízení musí uběhnout zhruba 6 měsíců, než oni vyrobí ten stroj, protože každý je unikát na zakázku. Tak já si připadám na úplně jiné planetě. Nerozumím ničemu. Víte, já jsem tam žádnou chemii nedal. Já jsem si říkal, že to bude taková punková přednáška. Tak já nejsem chemii. Ale já bych se chtěla zeptat, jaký je potenciál toho uplatnění, nebo v čem jako konkrétně, abych si dokázal představit něco, v čem by to bylo možné uplatnit. Absolutní potenciál uplatnění je v tom, že když se podíváte na ty první 2, respektive 3 kovy, tak ta cena je naprosto příšerná a i kdyby uměli ty kovy, co jsou dole, tak dělat, nebo ty komplexy těch kovů, co jsou dole, zhruba 10tinové výtěžky oproti těm, co jsou nahoře, tak by se to stále vyplatilo. Dalším aspektem je to, že tyto kovy, samozřejmě ne cín, ale třeba vápník, hořčík, jsou biologicky akceptovatelné a nebo zinek. A to znamená, že prostě by nebyly problémy, jako je v současné době s skladováním odpadů po katalýze, které obsahují těžké kovy. A další věc je samozřejmě to, že platiny máme zhruba na asi 16 let na Zemi zásoby. Takže určitě se musí nalézt nějaká alternativa těmto kovům a k jejich využití. Takže ty vlastnosti, které získají, ty jiné, ty levnější, tak by se měly blížit těm... Samozřejmě, měli by dělat alespoň to, co dělají ty jakoby, kovy, které jsou v současné době brány jako velice, co to dalo říct, takové šlechtické. My právě chceme v podstatě udělat něco takového, co je v tom prvním hesle a na začátku vlány chief metals for node tasks. To si myslím, že vyjadřuje absolutně dokonale tu myšlenku a ten pochod vlastně od těch platinových kovů k těm naprosto běžným kovům, které se vyskytují v přírodě a které by mohly možná dělat daleko zajímavější věci, než ty platinové. Akorát je musíme naladit. A na to právě jsou ty výrobky. A už to třeba funguje v nějakém omezeném míře, kde průmyslově to zatím nefunguje, ale existují asi 2 přehledné články v Chemical Reviews, kdy v podstatě autoři shrnují možnosti katalýz, zejména polymerací pomocí sloučení nebo komplexu hořčíku a vápníku. A jestli chcete vidět, tak já jsem tady shodou okolností udělal jedno video, kdy vidíte, že stopky běží, začne proudit katalyzátor a takovouhle polymeraci, která většinou trvá nějakých 12 hodin, tak my jsme schopni zvládnout za 6 vteřin. A ten katalyzátor je hořčí. Takže oproti v podstatě F-prvkům, které se běžně pro tuto katalýzu konkrétně používají a které jsou relativně drahé, tak my máme obyčejný hořečnatý komplex, který je velice levný a velice úspěšný v tomto podání.
a ten polymer, který takovým způsobem vznikne, tak není až zase tak úplně špatný, protože já jsem si říkal, že během 6 vteřin vznikne velká distribuce molekulových hmotností a PDI, což je index, který v podstatě dělá jako kvalitu toho polymeru jako na základě rozšíření molekulových vah, tak je asi 1,89. Takže to je skoro zázrak a molová váha je kolem 200 000. Ještě můžu ještě nějaký dotaz. To byl vlastně jeden příklad z těch Nobel Task. No. Katalyzátor. Jaký jsou ještě nějakých pár dalších příkladů, jestli můžete? Nobel Tasks, tak samozřejmě je to aktivace malých molekul, jako je vodík, jako je amoniak, jako jsou právě třeba olefíny a další nenasycené uhlovodíky, a to je jedna záležitost, v podstatě na polymerace a takové ty velkotonážní výroby. Představte si například, že budete aktivovat dusík za laboratorní teploty a vyrábět z něj amoniak. Ten potom aktivovat dál a vyrábět z něj něco jiného. Teďka se používají šílené teploty, šílené tlaky. To je jedna sekce. Druhá sekce, to bych viděl asi zhruba v tom, že by tyto kovy mohly nalézt uplatnění ve spojování vazeb nebo ve spojování atomů uhlíka a uhlík další heteroatom, což je teď obrovský boom v chemii, kdy zhruba asi v roce 2010, tuším, že to byla 10, pardon, další 10, jo, 10 roky zpátky. Tak byla udělena Nobelova cena a byla udělena za katalýzu pomocí sloučení paládia. Samozřejmě taková výzva největší je to zkusit udělat třeba na tom hořčíku nebo hlavníku. To potom by bylo asi velice významné z hlediska farmaceutického průmyslu a tak dále. Pak samozřejmě najdete i další spousty aplikací, kdy přesah do materiálové chemie tam určitě bude, protože většina těch ligandů je velice bohatá na dusík, tak udělat nějaké netradiční, v úvozovkách netradiční nitridy těchto kovů, nějakou pyrolýzou těch komplexů by určitě stálo také za to. Pole neorané.